Učí nejen na škole, ale i na YouTube. Má přes 150 000 odběratelů a svým divákům pomáhá s angličtinou. S Bronislavem Sobotkou neboli Broňou se budeme bavit o digitalizaci ve školství, o tom, jak zvládá distanční výuku a jak jí zvládá české školství. Dobrý den, vážení diváci, vítejte u dalšího z našich rozhovorů, které vznikají ve spolupráci s Growby v Google. Je mi velkou ctí, že dnes přijal pozvání Bronislav Sobotka, což je mimo jiné youtuber, vedeš online vzdělávací kurzy, zároveň učíš jako klasický učitel a teď seš tady. Tak díky, že jsi přišel. Jo, moc děkuji za pozvání. Znám také jako Broňa, takže ano, já ti budu říkat Broňa. A mám tě říkat Kovy, nebo? Jak budeš chtít. Tak Broňa a Kovy, to zní dobře. Tak Broňa a Kovy. Tak, mě by zajímalo na začátek, stejně asi jako každý, kdo začal na YouTube, odkud přišla ta tvoje inspirace, nebo kdy přišel ten nápad, že jako teď jdu do toho? Já bych hrozně chtěl říct něco jako super cool, ale v podstatě z mojí nevědomosti. Já jsem měl takovou přednášku, jak se naučit anglicky, když na to nemáte čas a hlavu, pro v podstatě skautské vedoucí. Mm. A jedna moje kamarádka, která to fakt hodně chtěla vidět, onemocněla, tak já jsem tam takhle do rohu dal kameru, zapnul jsem to, nahrál jsem to, pak jsem to hodil na YouTube, poslal jsem mi odkaz a myslel jsem, že tím to celé končí, že to je jako celé. A pak jsem byl úplně překvapen, že vlastně cizí lidi to můžou vidět, protože předtím jsem tam měl třeba maminčiny 50, tak jsem to poslal rodině. Potomhle mi to došlo, tak jsem to smazal. Aby se to nestal virálně. A potom najednou lidi začali říkat, hej, to dává smysl, nebo pomohlo mi to díky. Já jsem měl jenom pocit, jako nemůžu tu svoji vášeň sdílet s lidmi po celém vlastně světě nebo po celé České republice. A 3 měsíce jsem z toho byl v šoku a pak jsem zkusil natočit další video a tak to vlastně začalo úplně náhodou. Hezký. No já jsem koukal, že je to zhruba 5 let, je to nějak tak? Asi nějak tak, no. V té době registroval jsi, že by už na českém YouTube byl někdo, kdo by dělal něco podobného, nebo? Ne, ale vlastně mě to ani nenapadlo to registrovat, že jo, já jsem jako prostě tě učil a nenapadlo mě, že bych něco mohl dělat online nebo sdílet, že jsem to vlastně jako nehledal, nebyl to můj svět, já jsem fakt vnímal tehdy YouTube jako věc, kam si nahraj svoje video, třeba já nevím, jak s kamarádama, nevím, něco slavíme a pak jim to pošleš, aby se na to mohli podívat. Mm-hmm. Takže jsem o tom neměl nejmenší tušení, jak to dělat, nebo jestli to někdo jiný dělá líp. Takže jak se říká slepý k houslím, trochu jsem k tomu přišel, ale začalo to fungovat a teď to teda máš rozjetý krásně, k čemuž gratuluju. V tuhletu chvíli, protože ty máš spoustu kurzů, který nabízíš, odkud zájemci nejčastěji přicházejí? Jestli to z těch YouTube videí, anebo na doporučení někoho jiného, jestli to sleduješ? Ale sleduju to. A za mě to přichází vlastně z těch YouTube videí a je to hrozně dobrý pro mě, protože ty lidi ví přesně, co čeká. Když někdo řekne, kup si můj kurz, je skvělý. A ty vlastně vůbec nevíš, co je uvnitř, nevíš, jestli si nekupuješ. Říct, slušně, jestli si nekoupíš něco špatného. Zajíce v pytli. No, to je hezké. V online pytli. Tak je hrozně dobrý, že ty lidi, když koukají na ty YouTube videa a teď si řeknou, sedíš jim osobnostně nebo ne, nevadím, že furt máchám rukama, jsem ze všeho nadšený, chápu to, jak to vysvětluju nebo ne, a v té chvíli, kdy jim to sedne, tak se ten kurz koupí a podle mě je to lepší pro obě strany. Mm. A na začátku to pro mě hrozně hezky fungovalo, když jsem ještě učil jako jeden na jednoho, že ty lidi si pustili to YouTube video a řekli si, chci s nimi něco společného nebo ne. A hrozně mi odpadlo, ze začátku chodili lidi a chtěli třeba, abych jim vykal, abych byl vážný, přišli v kravatě a teď já jsem se choval jako trouba a nesedli jsme si. A co jsem začal natáčet YouTube videa, tak mnohem víc si sednu s těma lidma, co si koupí ten kurz nebo co chtějí nějakou hodinu, protože přesně ví, koho čekat. Už vidí, co čekat, jasně. My jsme vlastně v současné chvíli ve velmi zajímavé době, díky covidu a distanční výuce a tak dále, kdy spousta učitelů, předpokládám, včetně tebe, řeší, jak najednou to, co léta učili face to face s těma žákama, přesunout do té online verze. Jak seš na tom ty, jakožto vlastně zkušený člověk v tomhletom světě, jak se s tím potýkáš? Těžko. Musím říct, že výuka jeden na jednoho je distanční nebo jako po Skypeu funguje super. Dobře funguje to, že já třeba něco vysvětlím, nahraju, pošlu dětem odkaz, pak pošlu třeba nějaký online test, který si oni můžou vyhodnotit, aby věděli, jak dopadly, nebo mi můžou položit otázku pod to video. A tak to funguje super, ale takový to teď budeme mít jako interaktivní hodinu angličtiny, kde 15 lidí spolu vzájemně bude komunikovat, tak to fakt jako nefungovalo. Někomu vypadávala kamera, někomu nefungoval zvuk, někdo předstíral, že mu nefunguje zvuk. Tak to bylo jako bylo to náročné. Takže tady jsem nenašel žádný dobrý způsob toho, co děláme běžně hodně, že chodíš po třídě a potkáváš někoho nebo hraješ hru. Nebo mluvíš něco, pak si zatleskáme, vyhraješ, nebo se bavíme ve dvojicích. A to jsem zatím nedokázal do online dobře přenést. Sdílíte mezi učiteli spolu nějakou zkušenost? Tyhle snažíte se jako pomáhat mezi sebou? Stmeluje to trochu ten kolektiv možná? Já bych řekl, že to hrozně příjemně mi překvapilo, jak každý učitel to chtěl nějak zkusit, jak jsme to společně začali řešit. Teď se na začátku řešilo hrozně, kterou jako platformu využít, která má jaký výhody. A myslím si, že
že to vlastně, jo, že nás to hrozně smelilo dohromady. Jasně, chápu asi, že záleží na škole, ale na jakou platformu jste se vydali vy, pro jakou jste se rozhodli? My používáme Google Classroom a potom Google Meet a tím, že jsme už předtím měli nějaké věci od Google, tak to bylo přirozené. A mě třeba Google Classroom hrozně příjemně překvapil. A předtím jsem byl jiný se to učil, jsem si říkal, jaká blbost navíc. Ale teď jsem měl třeba jako rado, že tam vlastně můžu vidět, kdo si co přečetl, dát dětem ty úkoly, a takže jsme používali. A vlastně dětem, já říkám dětem, studentům, to šlo výrazně líp než nám, myslím. Co tě překvapilo, pojďme zase zpátky na ten YouTube v začátcích, co jsi třeba čekal, že bude jednodušší, nebo kde jsi narazil na nějakou překážku, anebo to opravdu šlo postupně, že jsi učil? Ale já myslím, že to šlo postupně. Asi hlavně jsem neměl žádný očekávání. Mám někdy pocit, že někdo začne dělat YouTube s tím, chci mít třeba 10 000 odběratelů. Ale já jsem vlastně jako nevěděl vůbec, co ty čísla znamenají. Já jsem byl jako nadšený, že můžu mluvit o angličtině a že to někoho zajímá. Že možná zpětně bylo velký požehnání, že jsem jako nevěděl, že se máš s kým jako porovnávat, nebo že jsem nějaký čísla. Jo, že jsem měl jako radost, že můžu mluvit o tom, co mě baví, a strašně příjemně mě překvapilo, že jak pozitivní jsou ty lidi, že to jako vnímají dobře, že někdo tráví svůj čas a něco jim chce vysvětlit. Že tam bylo a je minimální komentářů, jako já nevím, jsi debil, děláš to blbě, sám tomu nerozumí, že mě hrozně příjemně překvapilo, jak pozitivní jako atmosféra tam panovala, nebo aspoň u těch mých videí. Jak pozitivní komunita tam vznikne, je to možná velká výhoda. Spousta lidí přijde na YouTube s představou, budu mít 10 000, 100 000 odběratelů, budu mít velký videa a najednou se to jako nedostavuje a pak přichází jaký to rozčarování, tak to je možná taky jedna z těch cest. Že když do toho jdeš s tím, jako že chceš sdílet něco s lidma a je ti vlastně teoreticky jedno, jestli je 5 nebo 10 000, tak myslím, že je tam mnohem jednodušší si to užít. Já mám připravený nějaký rychlý otázky, jo? Super. Tak, typický divák, jestli máš představu zhruba. Hele, tak tam je taková ta demografie, takže se můžeš podívat, že typický divák je spíš žena mezi 25 až třeba 35 lety. A většinou z mých zkušeností jsou to vysokoškolsky vzdělaný lidi. OK. Typický klient, kdo chodí, kdo si kupuje ty kurzy? Většinou je to člověk, který je šikovný na něco, co dělá, třeba designér nebo já nevím, zadní, kdokoliv, kde je šikovný na něco, co dělá, a chybí mu angličtina v tom, aby mohl třeba pracovat s zahraničníma klientama. Je to někdo, kdo angličtinu potřebuje pro svoji práci, protože ten je pak připravený z toho zaplatit a tvrdě na tom pracovat. Takže možná cítí, že má nějakou jednu nevýhodu, která by se rád zbavil. A někdy se za to ty lidi stydí. To mě hrozně překvapilo, že vlastně jsi třeba v nějaký vysoké pozici, v nějaké velké firmě a nemůžeš anglické, že to je tak jako, že cítíš. Že se stydíš třeba před těma kolegama, tak vlastně někdy po večerech se snažíš to vylepšit. Teďka jsem zrovna, to mě připomíná můj nedávný zážitek z kavárny. Jsem takhle potkal jeden kravaťák, takový jako businessman, a povídal s ním aspoň a učil se. Je super, že ty lidi se toho celý život nebojí, ale rozhodnou se s tím něco udělat. Jo, to je super. Raději zkusit něco nového a selhat, nebo se držet svého? Jednoznačně zkusit něco nového. Myslím, že by to byla hrozná nuda, že žijeme jenom jednou, že je strašná. Podle mě lidi víc litují toho, co neudělali, než toho, že udělali něco špatně. Zcela souhlasím. Zatím všichni teda hosti odpověděli stejně. Uvidíme, jestli nám někdo řekne vůbec, že by se nejradši držel stále svého. Co bys označil za svůj největší úspěch? Jo, že asi, že moje žena řekla ano, když jsem požadal o ruku. To je krásný. Stále mě to nepřestává překvapovat. Tak tomu gratuluju. Jít za hranice nebo se držet u nás? Pro mě je to držet se u nás, hodně jsem nad tím přemýšlel, ale mám pocit, že mi to dává větší smysl. Pojďme zpátky k té distanční výuce. Co myslíš, že bys jako lektor, který přesně má tuhle tu hodinu, co jsou ty schopnosti, které potřebuješ ovládnout? Nebo jestli ty vidíš vůbec nějaký ten cíl, který říká, k tomuhle, když se dostanu, tak by to mohlo fungovat líp. Kam se snažíš teďka dostat s tou distanční výukou? Já na to neznám úplně dobrou odpověď, ale za sebe je pro mě úplně nejdůležitější mít rád toho, koho učíš. Že je to celý postavení pro mě jako na lásce, že oni to ty lidi cítí, jestli doopravdy se o ně zajímáš. Že podle mě je úplně nezajímá, nevím, jaký máš školení, jakou máš vysokou, nebo jestli máš nějaký trénink na to, jak dělat online výuku, ale chtějí vědět, že fakt tě zajímá to, jestli se to naučí, jak se mají. Přijde, že je to jako celý nakonec o lidech, že ta platforma, jak to děláš, nebo jestli něco streamuješ, tak nebo tak, není vůbec tak důležitý, jako aby tam byl cítit ten opravdový zájem, aby jako se fakt ty lidi cítili, že máš rád. Takže Komenského pravidla vlastně platí i v online distanční. Já myslím, že to je. A ještě tak je hrozně důležitý pro mě jít osobním příkladem, že cokoliv těm lidem říkáš, že by dělali, nebo o čem mluvíš,
je k něčemu, když to jako nežiješ, že to je asi to nejdůležitější. Jasně, takže aby to prostě bylo, by tomu ty studenti vůbec mohli věřit, tomu, co říkáš. Rozumím. Co myslíš, že by mohlo učitelům pomoci k tomu přesedlání na online? Jsou to nějaký online kurzy, nebo je to právě to sdílení zkušeností mezi sebou? Já myslím, že úplně ideálně je jako nebát se to zkoušet, že mi přijde, že lidi se někdy zbytečně bojí, že se jako strapní, nebo že budou zamlpečky, že mi přijde úplně v pohodě těm studentům říct, dělám něco nového. Pojďme to spolu zkusit, tady mi myslím, že bude fungovat. A hlavně mi myslím, že hrozně důležité, aby vzdělání bylo jako dvojsměrná komunikace, že takový ten model, já jsem chytrý, něco vím, ty jsi prázdná nádoba, kovy, já tě naplním a pak tě vykopnu někam do světa, je jako už dávno překonaný. Že v té chvíli, kdy je to jako nějaká vzájemná komunikace, vyhovuje vám tohle, chtěli byste to změnit, a pojďme to zkusit za měsíc, pak si sedneme a nějak třeba se domluvíme, jak dál, že pokud tam je nějaká důvěra, tak ty studenti ti řeknou, tohle nevyhovuje, nebo já nevím, nemám v pokoji klid, radši mi to pošli online. Takže možná je to o komunikaci vlastně vzájemné. Trochu mizí jako ta tradiční autorita toho učitele za katedrou té tabule versus těch žáků naproti, kdy on vlastně předává to, co ví, a najednou vlastně je v poli, kde možná se tak nevyzná. Může to trochu ubrat tohle? Myslím, že máš pravdu, ale bych řekl, že mizí falešná autorita. Naopak je to ta skutečná autorita, jestli tě respektují jako osobnost, nejen protože seš v té třídě, máš nějakou formálně danou moc. Takže bych neřekl, že mizí autorita, ale mizí možná falešná autorita. Super, tak možná takový filtr, jaký taky poznat. Potom by mě zajímalo, protože když jsem si googloval tvoje jméno, tak mě zaujaly ty výsledky krásně vlastně seřazený. Na začátku byl tvůj web, potom tam byly vlastně YouTube videa, pak tam bylo SEDUO, sociální sítě, nějaký tvoje semináře. Jak moc tohle to řešíš? Nebo dával jsi ze začátku pozor na to, aby když si někdo vyhledá tvoje jméno, aby tam vyskočily ty správné věci, anebo to prostě je vlastně výsledek náhody? Je to výsledek náhody. Bych chtěl říct, že mám nějakou marketingovou strategii, ale jako. Vlastně ne, no. Jo, rozumím. No, protože v podstatě díky tomu si tam vidět. Co bys řekl, že tě nejvíce pomohlo k tomu prorazit? Jestli to byla třeba spolupráce s někým jiným, nebo jestli to skutečně bylo to, že přibývali ti spokojení lidé z tvých videí a dávali to vědět svým kamarádům třeba nebo známým? Já myslím, že co mi na začátku hrozně pomohlo, bylo, že jsem se s tím nedělal starosti. A podle mě, když jsi úplně jako mainstream, děláš to, co všichni ostatní, tak těžko vnikne. Když jsi fakt úplně exot, tak je to taky těžké. Já myslím, že jsem se dobře trefil do něčeho, že jsem na hranici toho, že ještě můžu být považovaný za normálního, ale zároveň to není nudný normální. Že tím, jak jsem, že možná nebylo v té chvíli, aspoň, kdy já jsem začal moc lidí, kteří by mluvili o angličtině, česky, byli z toho nadšení, pravidelně jako dávali věci ven zdarma a dělali to jako s láskou. Tak že tehdy jsem měl pocit, že takových lidí moc nebylo. Takže myslím, že to bylo spíš nějaký jako nadšení, štěstí a taky to, že to člověk dělá dlouhodobě, že já jsem jako neměl pocit, tam si deadline, rok to zkusím a pak, že já jsem jako mluvil o tom, co mě baví, takže jsem to opravdu vůbec neřešil. Jasně, takže to samé asi, co jsi říkal u té výuky, prostě bylo z toho cítit, že to je pro tebe něco skutečného, že to není nějaká póza možná předstíraná. A zároveň to nebyl ani žádný business plán, takže myslím, že ty lidi to hrozně cítí, když řekne, že tady máš zadarmo knížku a pak si ode mě něco koup, nebo ukážu ti 5 minut kurzu a pak mi zaplať. Ale já vlastně jsem jako vlastně ty první roky jenom chtěl mluvit s lidmi angličtině a myslím, že to že lidi nejsou hloupí, že to cítí, jestli máš jako nějaký jako něco, co chceš jim fakt předat, nebo jestli je to jenom tak děláš, aby si jim rychle něco prodal. Pokud hledají lidi možná nějakou inspiraci pro to, kde se učit anglicky, třeba už znají tvoje videa, vnímáš ještě v našem prostředí, ať už je to web, nebo tvůrce, nebo nějaký lektor, někoho, koho bys třeba doporučil? To je hrozně těžká otázka, protože já mám fakt jako spoustu šikovných kamarádů, když řeknu někoho, tak to bude vypadat, že jsem neřekl někoho jiného. Ježiš, tak nebudeme jmenovat teda konkrétně, tak třeba nějaký web, kam ty lidi můžou přijít a třeba tam najít nějaký fakt super. Za mě je fakt skvělý jít na YouTube a prostě hledat lidi, kde ti sednou to, jak že ten člověk vysvětluje to tvým jazykem, že to vymluví. Já to vidím, že jsou lidi, kteří mluví úplně jinak. A si říkám, proč ty lidi sledují, ale vidím, že mají nadšený zástup, si říkám, tady ta paní je tak nudná, ona mluví tak pomale. A pak mi jako lidi třeba ve věku mojí maminky říká, ona nám to pěkně pomalu vysvětlí. Já bych řekl, běžte na YouTube, zadejte to, co hledáte, třeba se chci zrovna naučit přítomný čas, napiš přítomný čas, koukni třeba na 3-4 různý lidi. A ten, který ti sedne i lidsky, že mluví o podobných věcech, má podobné hodnoty, tak s tím podle mě je ideální jako pokračovat dál. Takže je to trochu jako ten Harry Potter, který vyjde do toho obchodu s hůlkama a čeká, až si ho vybere ta jeho. Tak to vlastně je dobrý příměr, já myslím, že jo, že tak v podstatě stejný princip. Nalézáš v učení smysl, něco, co tě naplňuje? Jednoznačně. Myslím, že jinak to nejde dlouhodobě dělat, že to je taky ty profese, kde, nebo já tomu tak věřím, že to tam musíš jako cítit. Jak se říká poslání? Asi jo, ale bych to nechtěl, aby to znělo jako, že když jsi učitel, tak chceš něco víc, než když jsi, já nevím, třeba tesař nebo tak, ale... Myslím, ale že poslání můžeš mít v každém profesi. Myslím, že je důležitý vidět, jako proč to děláš, mít to nějaký smysl, že to není, teď tady přijdu do té třídy, odučím si to, jdu domů, ale mít jako radost toho, že můžeš spolu vytvářet, když to řeknu, hodně pateticky lepší svět.
Kdy jsi pochopil, že se bez angličtiny neobejdeš? Kdy byl ten moment, kdy jsi řekl, tak tyjo, když ten jazyk nebudu umět, tak to nepůjde? Respektive, jak jsi vůbec k angličtině dostal? Jestli to byla už od dětství vášeň, nebo jestli tě tam přidat ne. nějaký moment? To je první otázka. Já jsem si to neřekl nikdy. Já myslím, že můžeš prožít úplně šťastný a naplnit život bez angličtiny. Jak mám angličtinu rád, tak to není žádná podmínka jako toho být šťastný nebo užitečný. Mm-hmm. A já jsem se k angličtině dostal vlastně až ve 20. Já jsem předtím ji nikdy nestudoval. Začal jsem se to učit sám. Mm-hmm. Já jsem pracoval tehdy ve fabrice a ta krachovala. A já jsem měl hodně času a nevěděl jsem, co s ním v té práci, ale zároveň jsem musel být. Tak jsem se začal učit anglicky. A hrozně mi pomohlo, že jsem se učil svým tempem, jak jsem chtěl, co jsem chtěl. Nikdo mi nedával známky, neříkal mi, že jsem trouba, mě to třeba škole moc nešlo a tady najednou nebyl nikdo, kdo by mě soudil. Já jsem vlastně poprvé, myslím, ve 20 letech až po škole zažil opravdu radost učení, kde jsi ten jako šéf ty. Čel jsi s tou vlastní osou a měl jsi tu vlastní vnitřní motivaci, proč se to učit vlastně. A zároveň jsem měl, jak mě to bavilo, mě to chytlo, tak jsem na tom makal hodně a najednou jsem viděl ten pokrok. Myslím, že největší motivace ever je, když vidíš, že ti to jde, že se zlepšuješ. Já jsem viděl, tady byla věta, jsem ji nechápal, po měsíci jsem ji chápal a to mě jako strašně chytlo. Mě velmi stejný. Já jsem přišel na střední a šokovaný jsem zjistil, že jsem nejhorší ve třídě, tak jsem začal taky po svý vlastní ose se jako učit a ta náplň, když člověk tomu dojde sám, je vlastně jako obrovská. Máš třeba někoho i z učitelů, když si vzpomeneš takhle na svý dětský léta, na svý školní léta, kdo v tobě třeba trošku zakotvil tu lásku k tomu učení, nebo si říkáš, tehdy jsi říkal, chtěl bych být jednou jako on nebo ona? To je hrozně trapný, ale mě nikdo nenapadá. Já měl spoustu učitelů, kteří dělali svoji práci nejlíp, jak uměli, ale zároveň mi přesně ukázali, jak já nechci učit. To je možná lepší otázka. Jestli jako byl někdo, kdo ti řekl, já to jednou budu dělat úplně jinak než tenhle. Ale spíš pak, když v té chvíli mě vůbec nenapadlo, že budu učit. Ale když jsem pak se zamiloval té angličtiny a časem jsem chtěl sdílet dalšíma, tak to učení bylo jaký logický krok. A v té chvíli jsem hodně přemýšlel nad tím, i co jsem zažil já třeba v němčině, jsem se učil němčinu a jak jsem ji nesnášel pořád bohužel, tak jsem hrozně přemýšlel, co dělat nechci. My jsme třeba hráli takovou, jakože já myslím, ta učitelka to myslela dobře, ona nebyla zlá, že hrála takovou hru, že nám se ptala německé otázky a kdo správně odpověděl, tak si mohl sednout. To bylo vždycky na začátku hodiny. A já jsem tam vždycky stál, takhle vzadu úplně se opírá, říkají si, to je prostě strašný, teď se na to všichni dívají, připadají si jak kretén. A tak jedna z věcí, kterou jsem fakt jako věděl, že nechci dělat, je třeba přitahovat pozornost těm, kterým to zrovna nejde, že být co nejvíc jako lidský k tomu, že ne každý musí být na to, já nevím, super talentovaný nebo motivovaný, nebo že ty lidi můžou mít úplně jiný problémy, o kterých já nevím, když se ti rozvádí rodiče poslední, co tě zajímá angličtina, tak nemít pocit, jako, že potřeba k tomu přivést pozornost celé té třídy. Tak to ještě na vrch toho všeho, co se děje, máš tohleto, kde stojíš tam někde v lavici a máš z toho třeba potom úzkost nějakou. Chápu. Já bych se ještě zeptal, jaký hardware a software, což je otázka, kterou třeba já dostávám často jako youtuber, v čem, na co třeba natáčíš, v čem stříháš, možná inspirace zase pro ty, kteří třeba sami by chtěli dělat něco jako ty. Jo, tak já mám Canon kameru, myslím, že to je 80D a co je pro mě hrozně důležité, že to je zaostřené na můj obličej, protože já točím sám a předtím jsem měl kameru, která se vždycky zaostřila na nějaké místo, ale já jsem nemohl být před kamerou, za kamerou, tak jsem vždycky přitáhl židli nebo skříň nebo jako falešního panduláka a snažil jsem se a pak jsem byl rozostřený, takže to, že to má autozoom, mi hrozně jako pomáhá. Jo. Mám nahoře nějaký mikrofon. Ani nevím jaký, a pak mám klopový, když je velká ozvěna a stříhám to normálně na Macu v něčem, co se jmenuje Final Cut. Ale musím říct, že postupně třeba tu techniku jako vyměním za lepší, ale nikdy to nikdo nekomentoval, že ty lidi to fakt jako neřeší. Já mám pocit, že oni řeší u těch videí tři věce a to je obsah. A když se ti blíží maturita a ty potřebuješ vědět, jak se používá předpřítomný čas a nikdo ti to vysvětlí, tak podle mě jako neřešíš, jestli je trošku rozmazané nebo jestli tam je malá ozvěna. Vlastně hrozně mě to překvapuje, že to někdo aspoň u těch mých videí, který jako si nehrajou na nějakou profesionalitu, že to nikdo neřeší, že chtějí, abych jim to hezky vysvětlil, abych u toho nebyl zpruzený a možná by to bylo jako zábavný a to je asi podle mě všechno. To nejdůležitější. No tak čas nám velmi rychle utekl. Já mám na závěr ještě jednu takovou otázku, kterou vlastně klademe všem. Vždycky jsou tu nějakých něčeho pět. V tvém případě pět důvodů, proč jít do vzdělávání online. Tak, A teď myslíš jenom jako student, anebo jako ten, kdo by chtěl další vzdělávat? To už nechám na tobě. Ale já jsem nad tím přemýšlel už víckrát, že třeba na webu říkám lidem, proč je vzdělávání online dobrý, tak z pohledu studenta, podle mě, obrovská výhoda je, že ty si můžeš, pokud to není zrovna ve škole, vybrat, kdo ti bude učit. Že dřív si měl třeba, my jsme v Třebíči měli jednu jazykovou školu a tam jsme museli jít a když tě ten člověk nese smůla. Ale teď najednou si můžeš vybrat vlastně z učitelů po celém světě, třeba na YouTube. Takže si můžeš vybrat toho, kdo ti sedne, to je obrovská výhoda. Pak vnímám, že ty sám si určuješ, kdy budeš studovat, pokud to jsou nějaké online kurzy. Můžeš si to pauznout, můžeš si dát výpisky, nemáš pocit, že jsi pomalej.
je to jako smutný, ale je to vlastně nejbezpečnější. Nemůžeš nic chytit, ani blbou chřipku, rýmu, prostě je to hrozně bezpečný. Hmm. A strašně se mi líbí, že nejsi vázený na jedno místo. Já jsem jeden čas odjel do Anglie a někteří moji studenti se přestěhovali, třeba jedna moje kamarádka do Švýcarska, měli jsme pořád hodiny jako v Brně a byli jsme každý v jiném státě, tak to vůbec nevadilo. No a pátá věc je, že mám pocit, že ti to dá hroznou jako svobodu z té pozice toho učitele. Že mám najednou pocit, že nejsem vázaný na místo, nebo že můžu cestovat. Mám pocit jako velké svobody a bezpečí to. Broňo, děkuji moc, že jsi přijal pozvání, děkuji moc za všechny odpovědi a vám diváci děkujeme, že jste koukali. Pokud byste chtěli sami načerpat nějakou inspiraci nebo se sami něčemu novému přeučit, koukněte se na growwithgoogle.cz, kde najdete lekce a můžete se naučit, jak třeba zlepšit svoji online přítomnost, anebo třeba převést úplně vaše podnikání do online. Takže čerpejte inspiraci tam. Děkuji moc, že jste koukali a budeme se těšit zase příště s jiným hostem teda. To je škoda. Bohužel, bohužel. Můžeme dělat Broňu 2 potom ještě někdy. Tak se mějte hezky a ahoj.